nahoře, přijďte se vyzkoušet zkuzavku, tobogán a nerezové bazény. Letos máme nové animační programy pro děti i dospělé. Vivec.cz. Česká premiéra baletu Národního divadla Brno na hudbu rokové kapely Radium Head. Světově proslulá choreografie Edwarda Hooka. A tak tam máš taky už takovou provizorku, ne? Já bych to dával pojedne. No tak ty nedáš 100 litrů obud auto. Ďalšia vocovka.
baví, s ktorou som si písala o úplne iných veciach. Keď si zrazu vypadne, že veď aj ja som Daniela z Piešťan, tak v Piešťanok asi žije trošku viac Daniek, ale iba tú, ktorá má dceru Lauru, som dnes rozplakala šťastím. Ešte tie decká, aby sa mohli dozbierať do tábora a budem úplne spokojná. Vynikající informace, taková hra na jistoty, zombie land, hra na jistoty, zombie Martin Karlík. Děkujeme a zítra dopoledne naslyšenou. Těším se naslyšenou. Český rozhlas 2.